Tak jo, zdarec lidi, já vás vítám opět na dalším videu. Tentokrát si spolu vyzkoušíme chytat na jednom místě a budeme si říkat, kolik vůbec dokážeme chytit ryb na tomhle místě. Budu chytat klasicky na uvelko, možná do toho zamotám i trošičku ráčka a další nástrahy, ale každopádně budeme chytat jenom na jednom místě. Nevím, jestli půl hodinu, hodinu, ale jsem hodně zvědavý. Až tady zabiju toho komára, kolik vůbec chytneme ryb. Každopádně mi můžete podpořit odběrem, mrknout se na členské videa, lajky, dislajky, komenty a tak dále, jak už to znáte samozřejmě v repertuálu mém. Nemůžu to dál obkecávat, protože všetci se moc dobře těšíme na ryby. A já jsem zvědavý, kolik toho prostě dneska chytnem. Takže jdem na to, navážu si úvelko a uvidíme, kolik okounů, štík, sandátů, sumců nebo něčeho takového podobného chytnem. Držte palce. Tak jo, všude normálně listí popadaný, co znamená známky podzima pořádně začínají. No a budem prozkoušet prostě tady tohle místečko pěkný, jestli nám vydá vůbec nějaký dravce, protože budu chytat jenom jedno místo. Ten prut bych si mohl dát nějak líp, že? Pak třeba hezky opřít. No a uvidíme, budu chytat takovýhle malý nástrahy, 4 cm. 3-gramová hlavička, takový zajímavý háček, tak držte palce, protože jsem velice zvědavý, ty vole, jestli tam něco čaprem, nebo nečaprem. Hop, budu to házet až k tomu, no to je blbej nához, ale lepší jak žádný nához. Takže budu se to snažit házet úplně tam k tomu betonku a uvidíme, kolik tady za dobu prostě něco chytnem nebo nechytnem. Tak, držte palce. Už to spadlo hezky? Jo, už to spadlo. A kopačka nějaká. Hop. A jdem pokračovat. Já jsem prostě zvědavý, tyjo, říkám, za kolik minut třeba, nebo kolik hodin tady prostě se dá nachytat jako dravej hryb. Že někdy ty ryby prostě jdou, někdy ty ryby prostě nejdou, teď hlavně na mě jdou komáři, což je fakt bomba. A uvidíme, jestli půjdou aj ty ryby, no. Jestli tam nebude třeba zrovna nějaká větší třeba. Hop. A kopačka byl tam, cítil jsem ho, první záběr lidí. Jo, je tam, první, nazdar. Ten naviják už by chtěl trošku něco, nějaký upgrade. Jo, takový žebráček, no, nevadí, takže první ryba na UL. Díky brácho a plav si. Šup. Opět úspěšná nástraha UL-ková, tak uvidíme, jestli ještě něco bouchnem. První ryba. Jo, další, ne, škoda. Škoda, většinou ten okyš buď zabere úplně hnedka ty vole u toho, anebo si proto až dojede, no. Že vidí nějaký pohyb zajímavý. No ale chtělo by to něco většího. Hop. Tak jo lidi, zatím jsem vytrápil jenom jednoho okouna. Zkusím to přepíchnout, tady tahle nástraha. Je jako zajímavá, ale uvidíme, jestli když ho přepíchnu, že bude nějaká lepší, třeba to budou víc dobírat, nebo nebudou naopak, nevím, zkusím tam dát tady tohle. Už tě vidím, krásně čistá voda, tak si myslím, že ta hnědá barvička by mohla celkem šlapat. Šupnem to tam. Hezky. Stříček. Ideál. Toto by mohlo jako na něj jít. A jdem to tam poslat. Třeba dostanu záběr na první nához. Hop. A je tam, pecka. Šéf. Další okoun. Zase na UL nástrahu. A to ten už je větší. Šéf. Ukaž se, majstro. No jo, tyjo, pecka. Druhá ryba z toho místa.
ten už je větší, no. Čus. Čus, čus. A to jsem hodil úplně pod to. To je celkem zajímavý. Tak, uvidíme, jestli teďka nám znova zabere. Ne, škoda záběr. Tak, lidi, věc se má tak, že zatím vede úlko s dvouma rybama, jsem tady zhruba tak 15 minutek. A všecko mi prostě chodí buď těsně u překážky, anebo když to tady dobírám, při poslední 2 metry to táhnu ještě po sloupců a hezky mi do toho vpálí, jo, kluci. Takže zatím dvě ryby, ale my se nevzdáme, budu tam ještě zkoušet takovouhle krásnou nástrahu, jak bude vedle mě hezky bimbat, jo. Tak uvidíme, jestli na to něco chytneme. Je tady 3 prdele komárů, což je na tom úplně asi jako to nejhorší. Nás to neodradí, takže jdeme chytat dál. Držte palce, jsem fakt zvědavý, kolik ryb odsaď dostanem, když budu jenom na jednom místě. Chytím rybu na první nához. To zjistím, nejdřív to musím dobře nahodit. A uvidíme. Vyklepávat, no, hezky. Vyklepávat. A záběr, kopačka, pěkná, ale tyjo. Normálně bych neřekl, že to jde cítit v tom silonu aj. Na to úvelko taková kopačka. A takovýhle pídí okolo normálně dokáže udělat takovou kopačku. Ten to do sebe pěkně nasoukal, tyjo. No, počkej, vole. Dívejte to, dívejte se na to. Nádhera. Tak, už to pustil. Čus, brácho, hop. Třetí ryba zatím. Další nahoz tam hnedka letí. No, je to fakt hodně ovlivnění tím, jaký je zrovna prostě počasí. Jestli svítí sluníčko, nesvítí sluníčko. Jestli je kalná hladina říčky, není kalná hladina říčky, protože teďka, když jsem tam dal takovou krásnou hnědou barvičku, a to voda je jakž tak průzračná, tak jde vidět normálně, jak ty okouni potom prostě jdou a baví je to. Jo, zatím chytám prostě menší ryby, ale ryba jako ryba. Hop. Uelko zatím nechám teďka odpočívat a vezmu trošku větší nástrahy, proházu to větším nějakým ráčkem nebo něco takového, co najdu. Což si myslím, že mi prostě úplně stačí takovejhle proutek do 27 gramů, osmička a hlavička, uvidíme, jestli tam něco bude na mě číhat nebo ne. Držte palce. To je trošku větší nástraha na ně, no, tak bych mohl přilákat nějakého většího kluka. Jsem zvědavý celkem. Ani prdlaj se zatím. Ani prdlaj se prostě. Nebere nic na toho většího ráčka. Nevím, no, dal jsem třeba 20 hodů. Bez kontaktu. Bez kontaktu, lidi. Bez kontaktu prostě. Takže zatím 3 ryby. Zhruba za půl hodiny. Tak zkusíme tam hodit ještě uelko, jestli nebudou chtět kluci. Jo, je tam další ryba, větší. To ten je asi zatím největší. Yes, ty vole. Mám radost. Až na to, že ten naviják mi celkem dává zabrát, ale tak co se dá dělat. Ukaž se, bráško, ty jsi taky krásný, člověče. No, počkej, já ti jenom vyháčknu. A hned tě pustím. Jde se na to. Načepíš, říš se? Ne. Tak jo, plav si, bejku. Čus. Další ryba, čtvrtá. Hop. Bude tam něco nebo nebude? Jo. Pěkný. Ty vole, pěkný. Další. Další krásný ULKáč. Tak ten už je taky pěknější.
krásně prostě jsou ti okouní vybarvení, jo. Dívejte se na to, ty vole, to ten je takovej dlouhán, není tak baculatej, ale to ten je prostě takovej dlouhán. A v tom listí prostě to krásně vypadá, úplně brutálně. Háčknem tě bravoku a plav si, vole, čau, pošli něco většího. Hej, já mám radost, vole, pátá ryba, dobrý, počítám to, pátá ryba. A je to tady, hop, další nához. No, teď jsem měl další záběr, já jsem to tam chvilu nechal prostě v tom proudu plándat a hnedka jsem měl záběr. Pak zastřel s tím párkrát po poškáču a mám další záběr, že? Je to prostě paráda. Vidíme, hop. Zatím to je tak, že tady tento vystřík nám hezky přinesl nejvíc ryb, tak uvidíme, když tam to přepíchnu a dám tam něco jinšího, jestli ty ryby se spíš snížou nebo zvýšijou. Toto nechci. Mohl bych vyzkoušet tohle. Tady takovouhle placaticu. Akorát přemýšlím, jak toto napíchnu, takhle toto napíchnu hezky. Uvidíme, jestli tady toto prostě něco zebere nebo nezebere. Tak jo, zatím pět okounů, tak uvidíme, jestli teď bude šestý. Jsem zdravý. Teď jsem tam dal takovou větší nástrahu, asi o 2 cm. Uvidíme, jestli to přiláká nějaký větší ryby, nebo těm okounům to bude úplně jedno. A nebo nám nic nezabere. Teď jsem, jo, je tam, tak jo, zajímá to taky o kyše. A jenom uvidíme, jestli je to větší okoun nebo menší. By si mohl namazat ten naviják, že? Čověče, toto je pěkný okýš už, ty jo. No, jeden z těch větších, určitě. Ukaž, bráško. Taky pěkný, ploutvičky vybarvený. Taky prcek krásný. Čus, bráško. Dar. LVD. Šestá ryba. Hop. Nához. 3, 2, 1. Teď. A s to tím budu tak víc popošku bávat, no. Ty vole, teď je tam toto. No tak toto už je něco většího, ty vole. Pecka. Pecka, lidi. Toto je něco většího. Ježiš, mám radost. Co to bude, ty vole? Sanda, teď to takový těžší, no, trošku. Uvidíme. Co to bude? Někam to pluje, ale aspoň se na to podívat, no. Jede to po proudu. No, ty vole, to už to je zase štika, vole, ale pěkná, čověče. No. Jak se ukáž, majstro. Zase šťuka. Tak pojď. Pojď. Jo, jede dál. No, kvílí mi úplně naviják z toho prostě, ty vole, co to je zas? Pojď. Z jednoho místa, no ta je, ta vypadá fakt brutálně. A ty vidíš, to má i dobře seklý. Nemá to, má to hezky v koutku a nevím, no, nechci, aby to prostě vyklepla. Ale je pěkná. Tak pojď. A seš moja. Yes, ty vole. Nice. Já jsem si říkal, že tam ty větší okouní nejsou, ty vole, když je tady takováhle štikule. Pecka. Jdem se na ně mrknout, lidi. Zbyl jen plandající pahýl takovej. No a výsledek je vyžraná krásná kudla. Tak abych vám nekecal, tak vám ukážu, jak je hrubá. Já si myslím, že má třeba tak, nevím, 65, jo, ale vidíte, to je moje ruka a krásná kudla. Takováhle, lidi, krásně vyžraná prostě kudla, tyjo, v podzimu.
Tak jo, říkám, další kudla, krásná, ty. Krásná zubatice. No a nám nezbývá nic, než ji pustit. Tak já jdu pustit krasavicu. Yes, ty vole. Tak jo, nakonec z jednoho místa krásná kudla. 6 dokoumů a jdeme pokročovat. Není se čemu divit, že to UL-ko má prostě něco do sebe. Jdem na to. Držte palce, znova prostě. A jdem na to. Tak jo, ještě se podíváme na úspěšnou nástrahu, která už je dead. Pecka. Mrkneme na ní, jak bude chodit, když ho tam dám znova. Kož. Jako měl by si koupit ten... Měl by si koupit nový naviják, jo, ale pěkně to... Pěkně to v něm chrastčí. Dáme tam... Zkusím tam dát nástrahu... Další... Která bude... Tady takováhle housenka neboli váška. Jo, tak jsem zvědavý, jestli na tu vášku prostě něco dostane. Ta váška... Má celkem zajímavý ocásek a celkem zajímavý chod bude mět, jo. Ona vlastně bude kýmácet tady tím ocáskem a možná to přiláká nějaký pěknější okonky, dravce a... Jsem zvědavej, no, tyjo. Hop. Tak, jdem na to. Se mi nějak nedaří. Ukáž, jak to chodí, ale chodí to pěkně, ty vole, jako fakt, že jo. Hop. Váska. Tak vypadá to, že to asi poprvé urvem. Zkusím to vypinknout. Jestli to půjde nebo nepůjde. Jo, dobrý. Už to je. Tak pojďme další nához. Jo, možná kopačky maličký od rikyše. Možná to něco bude, no. Tak jo, jdeme změnit nástrahu, lidi. A u toho si řekneme, že vlastně já měním nástrahy dost, jako fakt dost často. Protože si říkám, že ty ryby prostě, jako oni jsou buď jako, nevím, jsou hodně vybíraví, jako za mě určitě na 100%, protože říkám, snažím se měnit nástrahy, co to jde, protože člověka taky nezaujmete třeba řízkem z kuřecího masa, někdo chce takovej řízek, druhý chce makovej řízek, třetí chce bez řízku, čtvrtý chce bez brambor, další chce zase něco jiného. No a ryby to mají úplně stejně, že? Tak proto se snažím u těch ryb právě měnit ty nástrahy dost často a většinou se mi to vyplácí. Yes. Ne, škoda. Pěkný záběr, jo. Zkusil jsem tam teďka dát plný extrém do čisté vody, prostě dát takovouhle krásnou fialovou barvičku, která mi spíš funguje v kalné vodě. Tak jsem zvědavý, jestli mi bude fungovat i takhle v čistý. Zatím jsem na to měl jeden záběr. Jo, je tam. Ne, ty vole. Jak to? Zase záběr a nic. Ještě to tam pošlem. No, teď jsem to poslal, ale úplně někam jinam, kam jsem nechtěl. A jak to domotám, tak se vás na něco zeptám, protože mě zajímá váš názor. Tak, ta otázka zní, jestli vůbec chodíte na ryby i vy, ale vydržíte prostě takhle hodinu nebo prostě dvě na stejném místě, kde víte, že ta ryba prostě je, a nebo prostě zkoušíte a chodíte vždycky co půl hodiny, si vyberete nějaký místo, začnete házet a důvěřujete tomu místu, pokud do půl hodiny prostě nepřijde žádný záběr, tak automaticky prostě jdu hledat další, a nebo prostě dvě hodiny jsem na tom místě, kde vím, že jako si může pěkně zachytat, i když to třeba párkrát urvu. Takže já to mám
tak i tak právě. Takže u mě to není úplně jakoby pravidlem, ale někdy si prostě zůstanu na tom místě, ale někdy mám rád prostě, že jdu půl hodina tam, půl hodina tam, půl hodina tam a tak. Tak klidně napište do komentářů, jak to máte vy. Já jdu ještě pár okounů potrápit. Tak jo, jdu ještě potrápit pár okounů. Hop, doufám, že jo, tyjo. Ještě bych potřeboval tak do deseti čísel, záleží za jak dlouho mi zaberou. Ale jestli tam je teďka ta tyjo štika, tak... Záměr, ty vole, pěkný, pěkná kopačka. Tak jo, další v nabídce. Bych tady teoreticky měl... No, toho smáčka si nechám asi na potom, ty vole. Toho používat nebudu. Ale mám tady tyjo... takovouhle krásnou larvičku, který si nejsem úplně jistý, jestli budu moct mě dvodit. Myslím, že asi ne. A tak vyzkouším to, dívejte se na to. Možná v tom, no. Možná po proudu, jestli to něco nezbaští, nějaký tloušťák. Hop. Vidíte, jak začínáme plavat ty listy? To je fakt známka podzimu, tyjo. Do toho vám prostě zabere nějaká pěkná ryba. Myslím si, že je o zábavu postaráno. Hop. Jo, jo, ty vole, na první náhoze ryba. Pecka. Takže vokou asi. Jo, super. Pěkme na larvičku. Takže viděl, že to asi začalo padat. Takový krasavec na larvičku, sedmá rybka, dík bejku, čus. Pecka. Tak jo lidi, mám radost, jo. Sedmá rybka, sedmý okoun, jedna štička. Ještě to tady párkrát vykoupu, jestli se nám něco nepovede. A za dvě hodinky si myslím, že jsem si krásně zachytal prostě, jako co víc si přát. Uvidíme ještě. Tak jo, ještě to tam pošlu, hop. Že poslední bude tady tahle krásná larva, která určitě dokáže prostě vyprovokovat nějakou pěknější rybu. Zdá se mi to, nebo je to trošku strhlý? Jo, maličko, čověče. Tak, musím to hodit k tomu betonku. Tak to je ončo. Už to ani nenechávám spadnout na dno a vodím to tak veselou obcu hezky. A párkrát s tím vždycky popoškubnu. A i tak ty ryby to zajímá, už je tam další, no, pecka. Další fish, lidi, další fish. A toto je pidi okiš. Pěkně si to spápl, díky. Čus. Larvička. Devátá ryba, pokud to dobře počítám. Tak ještě to vidím na dva náhozy. Doufám, že tou desátou rybou to ukončím. Ale jako zatím jsem prostě spokojený. Tak jo lidi, abych to nějak uzavřel, tak jsem to dokončil tady tímhle krásným larvošem. A myslím si, že to je jako super. Super chytačka. Na to, že jsem testoval jenom jedno místo prostě, tak mi napište do komentářů, jestli bych vám měl dávat videa častěji, když testuju jedno místo a jsem jenom na jednom místě, co z něho dokážu vydolovat. Tady jsme dokázali vydolovat jednu štiku a 8 okounů, možná 9, nevím. Když tak mě opravde, jestli jste to sledovali. Každopádně díky všem, že jste se dodívali až do konce a u dalšího videa třeba z jednoho místa nebo z více míst. Čus!